Nabitý program měla v Litoměřicích slavná folková kapela Nezmaři. Nejprve odehrála pro své fanoušky večerní koncert v Domě kultury v rámci svého výročního turné a druhý den ještě přichystala koncerty pro děti v divadle Karla Hynka Máchy. Nezmaři vznikly počátkem roku 1978, původně jako scénická kapela divadla dramatických textů pod ochrannými křídly jeho českého divadla. Skupina se však brzy osamostatnila a začala se zúčastňovat různých přehlídek. Prošla řadou personálních změn a v 90. letech se zprofesionalizovala a postupem času se stala jednou z funkčně nejstarších kapel české folkové scény. Od roku 2002 působí Nezmaři v nezměněném složení Pavel Zajíc, Pavel Drengubák, Tonda Hlaváč a Šárka Benetková. Tvorba Nezmarů je charakteristická vícehlasným vokálem s doprovodem akustických nástrojů. Jejich repertoár tvoří převážně vlastní písně, ale i světová folková klasika. Za léta aktivního koncertování pozbírali všechna ocenění, která se v tomto žánru udělují. Kromě plzeňských port jsou také držiteli dvou zlatých klíčů. Na svém kontě mají 13 samostatných CD a DVD Nezmaři 30 let. Letos slaví 35 let své existence a koncerty doplňují také videoprojekcí. Vždycky, když máme výroční koncert k našim kulatinám, jako letos k 35, tak se snažíme to nějak ozvláštnit a letos to vyšlo takhle, že jsme tam poskládali videa, které jsme měli v archivu a doplnili jsme to písničkami. V současné sestavě jezdí Nezmaři s koncertním programem, ve kterém zazní i písničky z jejich posledního CD, Kdo si zpívá, má do ráje blíž. Posluchači si s nimi mohou během jednoho koncertu zaspívat písničky ze všech období kapely, od historie až po současnost. Právě kontakt s publikem je pro skupinu nejdůležitějším indikátorem úspěchu. Ty hezké chvíle jsou takové, když se spojí ta atmosféra, kdy jsme my a diváci na jedné vlně, takže koncert od koncertu je to vždycky trošku jiné. I my obměňujeme i ty písničky, že, aby byla změna, ale ideální pro nás je, když prostě divák odchází spokojen a stává se nám, že nám píšou na naše stránky webové, že prostě třeba přišli úplně utahaný a nechtělo se jim, nebo že prostě mají nějaký problém a odcházeli s tím, že mají skvělou náladu, a tak to je ideální, co se může stát. Pro nejmenší publikum se Nezmaři připravili pásmo známých písní pro děti. I oni se tady mohli s Nezmary zaspívat. To máme speciální pořad pro ně, to je takový, my tomu říkáme hodina zpěvu s Nezmary, kdy prostě ty děti s námi zpívají, my je něco naučíme, oni naučí něco nás a taky se pozveme na jeviště, budou s námi zpívat, takže to je speciál pro děti a myslím, že to je poskládaný, takže se nebudou nudit ani minutu.